Dámy a pánové, vítejte zpět u naší ubulené herečky Layers of Fear 2, kde jsme ubulená herečka. Naposledy jsme skončili tím, že... No, posledním pár tu už nám docela slušně drbalo a nahánělo nás jakési monstrum, který teďka tady čím dál tím častěji spotkávám. Kdo to má být? Nevím, řekl bych, že to klidně může být náš rýža. Taky bych z něj měl děst, jo, kdyby mi pořád tady to předváděl. Doprčit, počkat. Ne, tam byly ještě druhý dveře. Co když jsem tam měl jít podívat? Teď jsem přišel určitě o jeden filmík. No, doprčic. Okej. Myslíte, že to je v tahu? Ne. Já se jenom na chvilku ohluknu. Tyhle, musím se nějak vypadnout. A co ta blbá pára? Cože? Zbabělci umírají mnohokrát před jejich smrtí? Zbabělci umírají mnohokrát před tím... před fuck it! Zdávám to! Ale já jsem žádný srap, jenom já jsem nevěděl kam utíkat. Co tam na tom monstru? Je to nějaký zabugovaný monstru. Kokos. Zavřeme to. Ne! Stop zakázal, baby! Když jsem to ale zavřel! Nemůžeš to najednou otevřít z druhé strany. Smrt je strašidelná věc, ok. Kdyby to nebylo strašidelný, tak to dělá asi každý, ne? Dobrá, vím, že mám utíct sem, protože je tam jakési monstrum, mě chce zabít. A jedu si, říkám! Myslím, že to je zablokovaný. Good. No a co teď? Že tady nemůžu dělat nic? Tady není nic otevřít. Žádná páka, nic. You know what? Toto otevřít. Haló? Je fakt pryč. Good. Začínám na chvilku zavřít ty dveře. A to je zase tam místo z přehrávání kazety. Ne. Hele, spousta klíčů. Já chci nějaký klíč. Dejte mi klíč, prosím. Fajn. Já si udělám nějaký dveře zase, ne? Jsou to dveře nebo je to šibenice? No, porejt skrz to nemůžu. Oh, tady je klíč. Já ty dveře můžu určitě odemknout. Nebo ne? Ne, něco těm dveřím ještě chybí. Udělali jsme rám. Tak ten rám zapasujeme do ničeho. Do dveří. Dobrá, už máme dveře, ale pořád nemáme kliku. Co tam teď dát nějaký jako kliku nebo klíč? Klika? Nice. Tak co už můžu dál? O, nádhera. Tak ale mě se ještě nechce. Ještě se podívám tady, jenom jestli tady něco není. Co bych mohl přijít? Nope, není tady nic. Tak jdeme do těch dveří, co jsem si tady vytvořil. Díky, kamčo. Jsem tak rád, že ty kamery takhle geniálně fungují. Nic pro mě? Já si chci něco vzít domů, nějaký suvenýr. Chtěl bych na co vzpomínat, až tady skončím. A proč je to zase černobílý? Jestli jakmile uvidím jednou to monstrum, tak mi to všechno z černobíla. Co to má jako znamenat? Pane bože, co po mně chcete, abych dělal s tady toho figurínou postavička, se kterou se bourá v autech, ty a je to hlavní protagonista všeho tady toho. Proč? Mohli tam dát cokoliv jinýho, zajímavějšího, děsivějšího, srandovnějšího, ne, Crash Dummies, to mám asi nejradši. Co já s tím mám dělat, kamaráde? Máš s sebou nějakou tragédii, jo? Srdíčko ti tady bije, až ti skoro puká. Co takhle se zbavit toho trápení a hodil bych ti prostě tu vázu na ksicht? Hm? To je už jiný problémy, co než se tady prostě jenom válet v posteli. Mám mít strach? Ty zvuky jsou zvláštní, ale pořád se to ještě moc nestalo. Pane bože, jediný můj strach, co by bylo, to tady všude uklízet. Ale ne, ne, tak hrozný to není. Vypadá to docela v pohodičce. Což je zase nějaký kód? Dejte mi s tím pokoj. Udělám se ještě sem, jo? Kokos. Bo. Jež to děláš ty? Si myslíš, že jsi na nějakým metalovým festivalu, co? Zapluj. Here wisdom. Nice. 527, yes? To se mi hodí. Co tady to, jak tady buší celou dobu? Zemřu? Ježíš, tak tohle to je creepy. Ten kit totiž není žádná Crash Dummy. Konečně něco živýho. Jamesy, polez dolů. Nekopej do ty skříně nebo ji zničíš ty. Smrade vole. Chce se mi tam? Ale Jamesy, já tě tady chvilku nechám, jo, u ty skříně. Já se zatím tady otevřu tady tu svoji věc. Pak se vrátím. Žádný strach. 5, 2, 7, ne? 5, 2, 3, 7, 2, 7,
Baby. To je tak teďka nevím co dřív. Hamlet. Thou knowest his calling. All that lives must die. Passing through nature to eternity. To je všechno, co jsem dostal. Mám Hamletu v plakát. Tak jdeme otevřít tady to. Že jim si vole nekopej do toho, nebo tě spráskám jak psa. Jsem tak říká, jes? Nejsem jako ty zahraniční youtuberky. Což já polezu do studny, jsem se ani nepodíval dolů. Ale co už. Tak jdem. Ty kde to teďka jsem? Jsem vstoupil skrz skříň, tak jsem v Narnii. Pane bože, určitě sem přijde nějaký napůl kuň, napůl člověk. Bože. Co to tady? Pazoura, Kriste. Zase nějaký postavičky je tady pazoura. Hele dělníci, aby bylo jasno, makejte víc, jo? Je mi úplně jedno, že zrovna nesedíte u čelního skla, neproskakujete skrz, jo? Jste dělníci, budete makat. Všichni makejte! Na co tak zejíráš? Tyhle oni tady budou jenom polížet se, jestli náhodou nejde šéf. Tak to teda, já vám to tady podpálím celé. Ukaž to. Tve, já ani nevím, co jdu teďka udělat. Říkám si, že to tady se všechno podpálím, ale co reálně jdu udělat, hm? Kokos, to vypadá nějak jako moc složitě tady ten celý pokus, no ne? O můj bože. O, ale nějak mi to nepasuje, ty vole. Tohle to. Nice, jsem genius. To jsem ani nevěděl pořádně, co dělal. K čemu to bylo, prosím, pěkně, hm? To je prostě jenom odložený spodělá, když se tady suší. Co jsme za společnost? Co to tady vyrábíme? Ježíš, takže když někdo odpadne, tak já ho mám nahradit. Ty vole, jak asi nahradím tady tu crash dummy? Stávej vole, je to tvůj job! Ježíš Kriste, už to tady bouchá. Co mám jako asi dělat? Mám pohled s tou pazourou? Dáme to na trojku. Počkej, měl jsem to dát na 5, 2, 7, ne? Tak co, bude to souhlasit? A oni po mně pořád ještě chtějí, abych co? Aha, já tam mám dát dohromady 38, I see now. Ježíši Kriste. A mám na to jenom pár pokusů. Tak to já tam dám v začátku. Pětku. Jo, já vím, co dělám. Dám tam osmičku, máme 25, dobře, dáme tam desítku a potom trojku. Já jsem profík. What? Jo, já to pořád mám dopočítat, já jsem se předtím trefil náhodou úplně od začátku, proto tam mám už jednu lampičku. Ježiš, to je debilní. Dobrá, tak dál. Do 70, jo. Dáme tam šestku. A jo, já vím, co dělám. Osmičku, desítku. Dám tam teďka devítku a potom pětku nebo sedmičku. Já na to nemám tolik pokusů už. Pozor mám, tak už jenom šest. Letám na jedničku a potom pětku. Uvidíme, co to s tím udělá. Nice, on je to povolí. Easy business, ježiš, moc lehký. Co to je za hádanky tohle? Proba živýho, tohle to je vaše práce? Tohle to vy tady děláte celý den, za to vás někdo platí? Proba, ať si tady hrajete s pazourou. Tady rozebíraj. A to je jako... Počkat, co? On už... Už jsem tady tak dlouho, že on se tady normálně sám dokázal pohřbít a vyrostla z něj kytka. A oni z tady ty dřevěný postavičky rostou kytky. To je paráda. Co vy tady? Kde se budete flákat? Jsi fakt těžcí. Panové, ale tady už je obsazeno. Proč jedete se mnou? Říkal vám někdo, abyste jeli se mnou? Co, žádal vás někdo o to? Prosil se vás někdo? Nemáte náhodou pracovat? Ještě nebylo, ještě nehoukalo, neslyšel jsem nic. Žádná pauza na oběd nebo něco takového. Troubové, co ty tady děláš? Proč ty se nekoukáš na mě? Všichni na mě koukají, jenom ty ne. A už se pryč. Vypařili se jak smrt. Proč? Proč to tady je? Se jenom ptám. A jak můžou dřevěný postavičky smrtět? Do prčic! Ježi Kriste, kam to asi lezu? Nazdár, máš mám hezký srdíčko. Oh, on práhne po mojí kytce! Chceš moji kytku? Stolen flame burns straight.
Chcem se vrátit. Já jsem ho tady jen tak jako trochu podpálil a nevím, co teďka ode mě chce. Co nechám, ať rozjímá nad tím, jak chvilku hořel. Co je, pane? Pojeme zase dolů? Nebo nahoru? A jedno prostě někam vem. Plz. Píp. A, už jsou zase tady. Kolikrát vám to mám říkat? Já s vámi nechci jezdit. Prostě get out. Ach jo, to je klasika, to je vždycky, když já jedu výtahem, tak každý ke mně musí přiběhnout. Vždycky, Herka se to musí naplnit. Jasně, nemůžete jít tím dalším, že ne? Cože, to jdeme zase do práce? Já jsem šel někoho podpálit a jdu zase makat? Do prčit. Už tady makají zase. A jo. Jo, a já jdu teďka makat taky jako jo. Do příjmu do centra dění, pánové, povýšil jsem, troubové, stačil mi jeden jedinej den v práci a už jsem povýšil. Paka, zůstanete tady, zůstanete na věky tu, už vás nikdo nikdy nepovýší, protože děláte pořád to samý dokola. Musíte prostě komunikovat, to je základ úspěchu. Troubové. Halo šéfe, volal jste mě? Jež, vypadá to, že šéf má průjem. Dobrá, tam nemůžu. Oh no. Oh no. Já nevím, jestli se k tomu můžu přiblížit, teď ono mě to docela často vraždí. Let me see. Můžeš to vzít? Ah! Oh. Prčic, to jsem přesně chtěl, probudit tu chujavinu. Jež do prčic, co mám udělat? Mám skočit nahoru, asi těžko, ne? Oh, když jsem zavřel ty dveře, když jsem ty dveře zavřel, k čemu je zavírám? Ne, nezavírejte ty dveře, šéfe, do prčic. Ne, já tady tě chci umřít. Co ty, ty připadá, jsi silnější? On jenom tady usnul. Pracovníci, teď jes. Tak jako já nechci, aby mě to nahánělo, že jo, tak proč bych to tady otevíral? Zamčeno, dobrá, tak já půjdu sem. Cítím se jako Gordon Freeman. Ne, ne, ne! Doprčic, tam mohlo být super moc secretů, doprčic, a co já s tím jako dělat? Ty dveře se za mnou zavírají a zamykají. Nefér, slyšíte mě? Nefér! Bílá krysa. God. Ježiš Krist. Ok, portnul jsem se sem hezky, ale už je to zase barevný, to jsem rád. Pánové, co jsi tady poskakuješ, vole, co to mělo být? Taky poskočíš? Ukaž to, hele, co to tady máš. To je všechno? Co to je za blbej cart papíru? Ty to čteš? Dobrovolně? Je mi z toho zle. Looks like the rats got to it before us. What was that? Shh. We're not alone here. Tak možná to nesežrali krysy, ale nikdo jiný. Proč tak pomalu? Co ta pazoura tady? Co to mělo jako znamenat? Chci si plácnout, vaje? Co to je za loď pro boha živýho? Oh no, ta bedna křičí. Co tam je? Jsou nějaký červy? To je nějaký červivý maso. No jo. Or something. Come, let's not wait for it to come back. Že tady se něco kouslo a ty dětsko to našli. A to vypadá jako normální to, kdybych se do toho kousnul já, to je ještě v pohodě. Proč to dělají nějaký monstrum, to nebo něco děsivý, jo bože, ten nějaký hlídač prostě měl hlad a nakonec mu maso nechutnalo. Protože chtěl medium rare a tady to bylo úplně done. Taky žrát nebudu. Tady někdo popisuje, že zvířata začaly úplně hrozně bláznit z ničeho nic a vysvětluje se to tím, že začínala bouře. Třeba nezačínala bouře, třeba začínala fakt něco úplně megata. A já jsem se bál, že jsem přišel o možnost vlíst tady do té super truhly. Třeba to bylo nějaký super monstrum. God, hello there. To si vezmu, to si potom poslechnem, ale pořád nemáme... Cože? Co se mě děláte ty vole? Přestaňte se mě dělat nějakého magora, co jste toho nevšim. To tady bylo už dávno předtím. Hele, máš problém, vole? Máš nějaký problém? Chceš jít cáknout, vole? Jo? Si moc nevyskakuj, vole, jsi menší než já. Ty nakopu do rozkroku, přestože nemáš koule a bude tě to bolet, věř mi. To je si něco houpe. Já slyším to napnutý lano. Hele, a už dost. Jsi znal to kamaráda, jo? Teďka nepoznám toho, který za mnou chodil celou dobu. A tohle ti neprojde, vole. Já najdu sirky, jak ti to tady zapálím.
Je to ten super lustr! Ten lustr smrdí. Pánové, najděte si lepší zaměstnání, než vyset na lustr, jo? Smrdí to. Tak se otavírají klece zvířátkům. Hromadný pouštění zvířátek do moře. Ježíši Kriste! Jaký černý čoklos. Pánové, viděli jste to? Máte to sfilmovaný, co? Celá crew to viděla a všichni mlčej. To jsou fakt kamarádi tohle. Víte co, já se tady dobrovolně zavřu a budu si hrát na psa. Half, half. Tak já jdu ještě zase ven, co říkáte, ale ještě byste mě tady zamkli. Paka. Pořád nic neříkají. Stojí a čuměj, tyjo. Vy jste mě fakt crew na baterky. Co to tady je? Co tady to dělá na lodi? K čemu to je? Kam máš tomu pro to nějaký vysvětlení? Oh shit. Jež! Ne! Ne, prosím, nechte mě, pane. Já to tady oběhnu. Co říkáte, jo? To bude docela fajn. Oběhnout? Už já nemůžu. Kam mám jít? Co mám vrátit? A zapnout elektřinu. Aj, si. Co to je zase? Kde? Tak je záblesky, mi nedělejte, tyjo. To je potom totální jumpscare. Vlastně nemůžu udělat nic. No a je to v háji. Super, LSD právě začalo účinkovat, dámy a pánové. Nice. A co to je? No, this isn't what I saw. You have to believe me. We're out on the edge of the world, Mr. Hardy. Nothing is as it seems. Co jsem teda viděl? A nerozumím. A jak to, že jsme ještě na konci celého světa? Oh, nice. Mimochodem tady jako, je to dost nebezpečný, že tady není žádný zábradlí, tady by si mohl někdo pěkně jako nabít hubu. Však nebylo tady za... Oh, tak to je epický. Oh, takže Mr. Hardy, pravděpodobně to je teda ten James, si tady představuje nějakého dalšího svého kamaráda, kapitána Bainse, který je silný a vždycky získá svoji kořist a chce být jednou jako on. To je moc krásný. Bože, ještě si tady napsal na ten svůj motivační dopis, který tady nechal. Ale co, jsou to jenom děti, že? Shut up, nebo? Shut up. Tady prostě dveře jak do výtahu, ale jsou tady schody. Well done, inženýři. Co to děje? A mám pocit, že se nám trošku vrtí loď, hele. Mám pocit, že to s náma trošku hází. Možná se dostali, proč se potápíme. Pane, jo, ono to tady hoří, pak to začne hasnout, pak se začne opravovat z ničeho nic. Co to má znamenat, pane? Prozraďte mi to. Všechno v pohodě? Tady jsou týpci na diskošce, doufám, že si užíváte party, ale já vás možná radši nechám, protože mě potom se zabijete a bude mi to nadávat, že jsem hrozně trapnej a strašně víknes. Tohle já nemám zapotřebí poslouchat, jsem dospělý člověk. Oh nice, zase pracant mod, ahead, full, maximum speed. Per to do mě. A máme na palubě nějakýho zloděje, tady to je jasná náražka na zloděje, co má znamenat tady to. Oh. Šéf securityáku si s tím jistě poradil. A já to takhle zamykám, ne? Jsem si jistý, že to chci zamknout a pak to potom otevřít? OK. Hele, tady ty triky s žebříkama znám už z Fearu. Jednou se mi klidně může stát, že já se vlezu na žebřík a zrovna tam něco bude stát. Dobrý, ještě to prošlo. Co teď? Pořád v pohodě. Jako čekám na tu situaci. Nemůžu se dočkat, až se to stane. This one's empty too. We need to keep looking. Lily, I mean, Captain, there's something out there, in the dark. Hush now. Stay behind me. I won't let anything happen to you. Tady nechází jenom masový konzervy prázdný, jo? Kde asi žere?
Že by posádka? To není možný. Posádka přece nejí maso. Všichni jsou vegani. My jsme loď 21. století. Tady jsou všichni vegani zásadně. Nemůže tady nikdo jíst maso. Tady nemůže být nikdo z posádky. To musí být nějaký fucking monstrum. To bylo double Dobrá, můžu zdrát tudy, prosím? Můžu? Zdrhám! Pro boha živýho! Nechte mě utéct! Já jsem skoro dead! Co? Já jsem umřel! Na páru! Mě zabila pára! Já budu mít na náhrobku to, že jsem prostě umřel na to, že mě opařila pára. Ne, že mě nahánělo a zabíjelo monstrum. Ne. Zabila ho pára, dámy a pánové. Tak jo, prosím pěkně. Ještě jednou si projdeme tuto část s monstrem. Co je? Co je? Protáhnu se, běžím, boje. O, easy check. Ne! Zdrhám, kašlu na dveře! Dobrý den, pane, nechte mě! Jseš za mřížema? Ne, není za mřížema! Prosakuje se skrz mříže. To musí být nějaký duch, třeba to je nějaký úsad někoho. Tyjo, to musí být ale silný toxik, vej, že to možná prochází. Easy, I got this. A teď co jdu před tou promítačkou. Pod vlivem LSD. Super, to musel být ale rachot. To je teda weird. To je teda dost weird. Dost creepy tohle. Fuj. Co to je, jak to, že nemá hlavu? Hello there. A já tam možná nechci. Zkusíme se podívat ještě na něco jiného. Zkusíme úplně ten nejhorší z nejhorších. Bože můj, jsem asi aktovat neměl. Už to se černobílý. Fajn, dobrá, dáme to něco jiného. Dáme to něco veselějšího. Zůstaň si tam, kde seš. Já chci tady to. Jak ty vytracíš aktu? Vyvětráme tady, pane, co říkáte? To se vydám za chvíli, jenom se tady podívám, jestli tady nemám ještě nějakou pásku. Že tady už prdlej. Dobrá, tak jo, vyrážíme. Jej! Švětrací šachta! Otevři tu chujovinu. Pane bože, zase nějaká kotelna. OK, dámy a pánové, kotelnu si necháme na příští part, yes. Uvidíme se příště. Zatím, čus.